Váš Ara je zcela výjimečný pták. Vážně? Ale on neumí létat. Jeho přirozené instinkty vždy zvítězí. Počkejte, hej, hej! Blue není typický pták. Skoro vždy. On je jediný svého druhu. Vím o samičce modrého Ara v Rio de Janeiro. V Brazílii. Vítejte v Rio! Přijel jsi na karneval? No spíš, abych poznal jednu slečnu. Pak ti dám radu. Brazilky mají rády chlapy, co si věří. Aha, tak musíš vypnout prsa a nasadit výraz jasně zamilovanýho jestřába. A ta je krásná. Stojíš mi na krku! Jdeme na to? Na co? Jasně. Buď teď dravec. Ty hele, co to děláš? No, co se známe? Od tvůrců doby ledové. Zdravím! Poslední modrý Ara na světě. Za ty dostaneme majla. Slyšíš? Pusť mě ven! Pusť mě ven! Užili to na mě! Já sem nepatřím! Já vím, že nejsem pěkný ptáček, ale dřív jsem býval fakt fešák. Tak děsný sny! Podpás ho chudně živý, ale podpás! Co to děláš? Snažím se upec! Já neumím lítat! A měla bych vědět ještě něco? Jo, neumím lítat. Šťourám se v zobáku a někdy čůrám do koupátka. Najdi ho, Nigel. 20th Century Fox uvádí. Zdravím, hoši, zdá se, že jste se dnes činili. Ale jen jsme našli pár tretek. Tyhle cetky už mě nudí. Vometají se tu dva modrý papouši a vy mi je najdete. Ať mám tu bobičárnu z krku. Vždyť jsme v džungli. A jelikož se říká, tohle je džungle, tak to neznamená nic dobrýho. Vy dva teď půjdete se mnou. Leda ve tvém opičím snu. Ptáci proti opičí! Spěcháš někam, holubičko? Tento rok. Blue, už jsme perlu našli. Jeden pták v sobě najde? Teď poletí. Vidíš, Blue, už letíš. V podstatě. Dost odvahy k létání. Rychle za perlu. Rio. Hej, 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 je na čase posunout se dál. Hej, hej, hej. Chybka.